vás u dnešního videa a dnešní video teda bude líčení a těšila jsem se, až prostě budu točit líčení s tímhle novým foťákem, takže to krásně ostřelo, že tam snad budou krásně vidět i barvy a všechno, aby to vyniklo, takže pevně doufám, že to bude povedený. No a tentokrát teda je to jarní líčení, když už máme to jaro, tak to bude takový rozářený s takovou pop of color a zvolila jsem teda na spodní linku takovou tu tyrkysovou svítivou tušku od Rimmel, myslím. Takže ta je v hlavní roli, aby ty oči byly takový prostě jarní, barevný, takový otevřený, rozářený, takže jsem zvolila teda tuhletu barvu. Já tyrkysovou moc ráda a musím říct, že teda jsem mile překvapena, že to vypadá fakt jako dobře, že hlavně k těm modrým očím ty úplně teďka vystoupily, jak můžete vidět. Použila jsem tu teda i moji oblíbenou barevnou paletku opět od Zoevy, tady tu nádhernou barevnou 96 palet. Jo, to já ráda používám právě zrovna, když chci nějaký takovýhle barvičky, takže to je na to úplně perfektní. No a pokud teda chcete vidět tohleto líčení, tak můžete koukat dál. Make-upem a použiju tenhle Lasting Finish od Rimmel, který je můj asi nejoblíbenější, mě sedí na pleti, má i skvělý odstín a krásně hydratuje. Místo korektoru použiju tady tenhle ten Dermacol Makeup Cover, který krásně zakryje a tenhle je v nejsvětlejším odstínu, takže krásně rozjasní a zároveň zakryje kruhy pod očima, pupínky a prostě všechno. A zapracuji houbičkou od Essence, kterou mám hrozně ráda, takhle na korektor. Použil už ji, nevyrábějí. Všechno zafixuju pudrem od Maybelline Affinity Matte, který má krásný finish, takovým ano, matný, ale prostě takový strašně sametový a hrozně hezky na pleti vypadá, nedělá žádný fleky, mapy a celý den vydrží matný. Teď použiju můj momentálně nejoblíbenější bronzer od Elfu, tady z toho Dua a tohle myslím odstínce Lucia. A dál použiju tvářenku od Elfu, která se krásně lesky, má takový zlatavý šimer a hrozně hezký, vidíte? Jdeme na obočí a já prvně použiju vosk, aby nám to všechno hezky drželo. Poté vezmu tušku od Catrice a nejdřív teda obočí pročešu. A potom vykreslím. A aby jsme neměli ostré hrany, tak ještě takhle přejdu kartáčkem a rozblendím. Dál použiju tuhletu Spring paletku od Elfu a vezmu si tady tenhle takový hnědofialkový stín, který nanesu do záhybu. Na stejné místo nanesu i tenhle ten tmavší hnědý stín. A všechno rozblním tady tímhletím zvláštní hořčicovým. Přes celý víčko nanesu ten broskový krásný stín z paletky od E-Style a tohle je paletka 01 Natural. A teďka ten tmavší stín a ten nanesu teda do vnějšího koutku oka. Teď použiju tohleto superliner pero od L'Orealu, který je úplně skvělý, hezky se s ním kreslí a už jsem si zvykla i na to, že má tak strašně tlustý hrot. A jdeme na barevnou část a použiju tuhletu tušku od Rimmelu Kate, tady tuhletu krásně tyrkysovou a tu nanesu teda na waterline spodní víčko a lehce protáhnu i klince. A vlastně zafixuju to tímhletím stínem z paletky 96 palet od Zoevy. Rozblením takovým mentolovým. A vnitřní koutek a pod obočím rozjasním tímhletím stínem od E-Style. A nakonec řasenka. Oči máme hotové a teďka vezmu rtěnku od Dermacolu 01. Je to taková krásná broskvová růžová barvička.
A vnitřek těch rtů trošičku takhle zesvětlím ještě tu hardinkou od Essence. Doufám, že se vám líčení líbilo a já se těším zase příště. Mějte se krásně a ahoj!